Technologii Carmen u nás na škole používáme už od roku 2019, kdy jsme se postupně od jejího testování dostali až po aktuální ostrý provoz v rámci cloudového řešení. Nejlepší funkce, kterou v systému Carmen aktivně používáme, je především správa G-code souborů, které tam nahrajeme, a samozřejmě správa a monitoring všech 3D tiskáren, které aktivně běží. Carmen používáme k sledování našeho 3D tisku, který používáme třeba na praxích nebo v osobním životě, kdy prostě pan učitel nám to nabídl, řekl, že nám tady něco může vytisknout a zároveň nám tu dal možnost sledovat průběh toho tisku. Systém Carmen bych vzhledem k našemu dlouhodobému používání doporučil jak školám, tak i ostatním organizacím. Komunikaci s týmem Carmen hodnotím osobně velmi pozitivně a veškeré změny nebo problémy byly vyřešeny ať už tady u nás na místě, anebo online v rámci mailu nebo diskuzního fóra. Žádná přímá funkce v Carmen, co by mi chyběla, asi není. Já jsem to používal čistě na sledování. Změny, které bych v systému Carmen uvítal, jsou ku příkladu přidávání štítků při uploadování G-code souborů, push-up notifikace v mailové aplikaci, anebo zlepšená hromadná správa uživatelských účtů přímo v systému.